Česká společnost pro systémovou integraci společně s ITSMF Czech Republic uspořádali v Praze konferenci zaměřenou na sdílení nejlepších praktik, metod a technik určených pro řízení IT v podnicích a ve veřejné správě. Záštitu nad konferencí přijal náměstek ministra vnitra pro informační a komunikační technologie dr. Jaroslav Strouhal a náměstek ministra zemědělství úseku pro ekonomiku a informační technologie inženýr Zdeněk Adamec. Kromě předních osobností IT sektoru vystoupil na konferenci také Alejandro de Benedet, místopředseda ITSMF International. Součástí konference bylo i vyhlášení soutěže o nejlepší IT service management projekt roku, které se utkala řada významných společností. Nezávislá porota, vedená profesorem Jiřím Boříškem, jako nejlepší projekt vybrala implementaci systému Alvao pro řízení a účtování IT služeb ve společnosti Hartmann Rico. Porota nejvíce ocenila komplexnost celého řešení, velmi dobrou spolupráci dodavatele a zákazníka, nízké implementační náklady a krátký čas implementace se současným zachováním vysoké kvality řešení. Konference sklidila nebývalý úspěch a již dnes se připravuje její další ročník.